pozici v útočném pásmu. Střílí do tyče, tady hezky vidět, jak ten puk ťukne, ale my budeme hlavně sledovat Abdel Kejdra, protože ten vůbec nejde hrát kotouč, vůbec ho nechce vypíchnout, prostě jenom chce Sobotku trefit a trefí ho do hlavy. Ten náraz musel být strašný, podívejte se, jak ta hlava břinkne dozadu, tohle to je prostě zákrok, který na hokej nepatří, je to úplně, řekněme, mimo hru, to není ani dohrání soupeře, to je prostě snaha někoho zranit. Sobotka se zatím neobjevil, doufejme, že bude v pořádku, protože tohle to je na otřes mozku, já si myslím, že rozhodčí to.